Jan Koukič nastupuje k druhému pokusu. Thank you.
61 kg zlatu, 65 půjde. Máme naloženo, to znamená, že Jan Koutič se zíme může nastoupit, má poslední pokus dnešní soutěži, třetí pokus na vzorcu 63. Musíme zapsat jako neplatný pokus, tento výkon se nezdařil. 65 naložíme. Prosím, 65 pro Pavla Kláčila ze Sokola Ostrava. Vrátil, je připraven, uvidíme jeho druhý pokus, 65. Výkon pana Kláčila je dobrý. 65, či dva pokusy platné. 68 půjde na třetí, a takže co mi tady 68. Nikdo tam není jiný. 68 prosím naložte a budeme čekat na Pavla Kláčila ze Sokola Ostrava, tři výkřikníky. Jiříku, dáš tu písničku? Co zpívá ten? Počkej, já si vyndám. No, já nám vyrač. Opera. Zpívá. Ostrava, výkřičníky. A to kdo robí, ten zarobí. Jo? Dobrá písnička, pěkná, no. Operní melodie. Co to je? Více nám zvyšuje na 80. Včera jsem to ještě. Pavlu Kláčilovi běží čas. 68 kg ještě. 50 sekund, nebo kolik to tady máme, a budeme zvyšovat potom na 75. Josef Vybíral se připraví k základu. Pavel Klátil, Sokol Ostrava. Dělej, Pavel. Now we're fixed here.
Prvý pokus. Ale platil, vládnu 68 a naložíme 75 pana. Připraven je Josef Vybíral ze Sokola Zlín. 75 je první toky. První toky. Jestli výkon ztratný pokus, 75. 78 naložíme pro Josefa Vybírá. Josef Vybíral nastupuje, 78 má na čínce k druhému pokusu. Dobrý výkon, 78 je platný, 80 naložíme a třetí máme 80, že by mohla to umělat Luther, protože zatím Luther, protože ještě nic nemáme tady zvýšeného, 80 kg pro Milana Luthera. Thank you.
10, 80 kg. Takže 95. A my ještě máme 80, Jardicián je přihlášený k základním pokusům. Výkon dobrý, Honza Vicián bude 85 na druhý pokus a my tady upravíme nějak ještě. 80 zůstává, Josef vybíral, má třetí pokus na této váze. 80 na čince a připravený, Josef vybíral, Sokol Zlín, ročník 1921. Prosím, 85 na čínku. Milan Ulter nastoupí jako první a po něm Jan Vicián. Oba budou pokusy. Dobrý, 85 a kolik dáme, 90? Tak. 85 prosím ještě nechte pro Honzu Vicjana, Zavířova má druhý pokus. Dejte 87, pánové, a nastoupí zase Honza Vicián, pokud je třetímu, za dvě minuty, samozřejmě. Thank you.
Kvalita 87, Hovda Vícia. Kilogramu na čince, David Mizera. Nestojí mi na tom prkně. Děkuji. Základní pokus pražského závodníka. Měříme mu čas. Pokud 95.
Výkon na mizerie, mizerie dobrý. Děláme se, pije 100 kg, tak prosím pánové, dejte 100 kg. Po první na stovku nastoupí ostravský Radim Kozel. Připraví se Pliska. A pak Rudolena. Základy 100. Radim Kozel je na 105, tak Ladislav Pliska nastoupí 100 kg. Připraveno. Holešovský Pliska na základní pokus. Výkonné potry. 100 kg zůstává. A Rudolf Lenář nám předvede v druhém pokusu 100 kg. Ale na čím se stovka zůstává, David Mizera z Bohemia se pokusí se tím pokusem zdolat tuto váhu. Naložíme 105, pane, ne 103. 103 prosím pro Pavla Brhela. 103 kg, to je taky vážně. Jo. Pavel Brhel je z Brna. 103 kg základní pokus.
takže dobrý. Naložíme 104 kg. A je 107. Kde je 107? Tak. Naložíme v tom případě kilogramu 105. 105 je... Radim Kozel! Kozel, Sokol, Moravská Ostrava. Odrajíme! 105. Ukáž, jak se stírá Sokolu. Zahráme diváky o klid. Diváci jsou v pohodě, tak trenér jenom. No to je síla! Paráda! Počkej si! Ostravský chlapec Radim Kozel 105 kg. 112. A půjde 112, ale my 105. Máme 105 kg pro Olešovského Láďu v Plisku. Má druhý pokus. Pista 105. Výkon Kriska 106. To platná kilogramu. Dobře. A tak pojídáme. 105 nám zůstává. Ano. Rudolf Lenard. Reprezentant Slovenska. 105 kg na čince a poslední jeho pokus. Třetí pokus píšeme nepadný Rudolfu Lenartovi neradí. Sto sedm prosím pro Pavla Borhela na ložce. 107 kg. Brněnský borec Pavel Brhel, 107, na čince. Výkon platný. 107. 10. Tak 110.
Tak nastavíme, pánové, 110 dejte na činku, jako základní pokus. Speciál půjde 115. Takže 110 v případě Pavel Brhel. Dvě minuty měříme Pavlovi Brhelovi třetímu pokusu. A na 112 se připraví Radim Kozel. Pavel Brhel, třetí pokus, 110 problémů. Thank you.
6, 7, 2, 1, pokus. Acepuje. Dobře, a my dáme 117. 115, pardon. 115 pro Vládi Plisku. Do 17 naložíme pánost 17. Radim Kozel. Radim Kozel. Vítám pana Břosku mezi náma taky. Zasloužili trenér. Pojď se zastupce Bohemky, prosím vás, kdo tu je? Tak pojď se mnou. Pojď. Maximálně. Máš tu auto? Mám. Ještě jednou. Jiří Mandár, bohumínský reprezentant, 120 základní pokus. Připraví se Marek Braňák. Pánové, 122, prosím, na čínku. Daniel Kolář, základní pokus. Promiň. Jo. Omluvenka. 120. Skupecký má na 123. Daniel Kolář se připravuje na tuto základní váhu. Na
nejrychlejší. Ne, že to je. 122, 123 pro Daniela. 127 už necháme naložit. Ale my dáme 125. Pánové, 125 na Činku. Jiří mandát. Má druhý pokus na nezapálat. Jiří mandát, druhý pokus, 125. Výkonně, krásný, dobrý pokus. Bude 130, tak my dáme 127. Kdo má 125? Ne, tak je to jasné, že to je povzbuzený pro mě. Daniel Kolář je na Čínce, druhý pokus, 127. Mandát. 130 na Činku, prosím. A Jiří mandát bude mít třetí pokus. Ale, oni byli sobakem.
131 pro Daniela Koláře. Daniel Koláš, Holešová, třetí pokus. Výkon platný pokus samozřejmě 135 zůstává pro Radima Šotku z Bohumína, také má základný pokus. Parové, naložte prosím 140. Tibor Mezej bude jako první na základní pokusu. Gracias.
140 kg zůstává pro Radima Ščotku. Radim Ščotka je připravený k druhému pokusu. Umístí reprezentant 140 kg. Připraví se Baraňák. A my dáme 143, pánové, pro Baraňáka. Baraňák si do něj pokusu nechal tu leváhu naložit. 143. Jo. Baraňák zvyšuje na 148. Tak prosím, dáme. Maximální výtah.
150 nachystáme na cínku pro Tibora Mezie. Thank you.
400 bodů chci spravit. Já jsem to vyvázal. On minimálně musí vyvázat 75. To znamená 35. To je spolu. Takže to není tak, až to není. A keby trénoval, tak ho já pravdě tě spolu. 4 na týždeň, ten to už chodí. Na 30. Je to plážen ještě. Koľko času máme prehrášte? 10. 10 minút, 8 minút. Dobre, díky. Díky moc. No tak čo my trošku my zústavame ako to? Jako za vláda, nebo si niekde, nebo ja chcú ľudí, akorát sa vyčúva. Máš silu, kurde, fakt jako ty bohle, nebo druhé, já tě odbudu. Já trénujem porozmej, kde ještě v 60 budeš majster světa. A já si myslím, že ty už je to podborářský boss. Počkej, prosím. Jo? No tak. Teraz mi například za třetí hrát na Anglicko, jako. Takže spolu do... Musím jít hlavu, kolego, tak já na to mám. Tak to je dobré. Tak, vyhrávám. Nemusíš.
Čas na naši čenia, všetko šiel a rozhočíme nesel. Můžeme začít? Prosím, nakladače, upravte nám čipu na 45 kg. Kde se nám potřeba představí Frančišek Borba, budeme měřit čas 2 minuty. Čínka je upravená, 45 kg na druhý pokus, František Horvá. Tak čínka je upravená, měříme čas 2 minuty.
60 kg. 60 kg, kde se musí stavit základní pokud, kusí a rovně. Nakladačí. Já nemám nakladače. To je hulí. Ty jsi tu? No tak. Nebo chceli začít, no tak jo. Nevadí ti to, nebo chceš? Nevadí. Kdyby jsme měli jedno. Já jsem jo. Upravená, měříme čas. Viděli jsme základní pokus platný. Nechce na čínce 70 kg, a to pro druhý pokus najímá na Vojtěcha.
Najman Vojtěch, Bohemian Sprat, druhý pokus, 70 kg.
druhým pokusem závodníků je 85 kg, na chladší metana 80 kg. Pro základní pokus hlaváče Milana z Brna. Necháme 85 kg. Rovněž pro druhý pokus závodníka z Velkého Medéru Juha Sladislav. 80 kg pro druhý pokus Juha Sladislav. Nechte nám ještě 80 kg pro druhý pokus hlaváče Milana z Brna. Thank you.
pokusem. Prosím nakladače, upravte na účinku na 82 kg. Pro základní pokus doležel Ladislav Holešová. Yeah.
reagovat. Nakladači Metena stalo 85 kg. A to pro Megár Ján z velkého medéru. Megár Ján, třetí pokus, 85 kg, velký medér. Připraví se Juhá Sladislav, rovněž na 85 kg. Mladší medér, Magoša. Bohužel, neplatný pokus. Musím nakladači, upravte nám činku na 87 kg. Kde se nám představit druhým pokusem doležel Vladislav. Doležová. Činka opravená 87 kg. Doležel Vladislav Holešov. Druhý pokus. Oh, yeah.
pokus 87 kg. Oh!
91 kg, třetí pokus. Domácího závodníka Mazurek Rudolf. Mazurek Rudolf, SK Lebaní Davizov, druhý pokus 95 kg. Thank you.
Třetí pokus, Matuje Prudo, KB Barikády, třetí pokus. Opravená, měříme čas, 120 kg, druhý pokus, takže by bylo domácí závodní. Pojď, Libore, zavolí.
Kadači, musíme pak tam číslo na 121 kg. Měříme 2 minuty pro závodníka a jeho třetí pokus. Prosím na hledači upravte na mašinku na 125 kg. Na 55 kg, to bude nejnižší základ. 55 kg.